hrát do zápas, jsem spokojený, hrál jsem velmi dobré, koncentrovaný jsem byl. Je super, že jsem cítil hned začátek, sice první game někde vyšší, ale seroval on, takže bylo to těžké. Ale hned potom jsem se chytil na 3-1 hned break, takže bylo to super. Dal jsem v chudě a vlastně to, co zlomilo, tak bylo v druhém setě určitě. Hned, když jsem zobral jeho servis, aj na 0 a na 2-0. Trošku nekoncentrovaný game pri 2-0, že som trošku urobil chyby, mal som 30-0 a mohol som už na 3-0 s dvoma breakmi. Nevyšiel ten game, ale potom vlastne 4 gamy úplne hladko som vyhral, takže som dosť prekvapený, že to bolo tak hladko a teším sa na ďalší zápas.